Ahoj, děti! Podíváme se na kapitolu 0 až 20b, strana 14, cvičení 1. Přečteme si zadání. Prohlížej a napiš. Prohlédneme si ciferníky. V první řadě všechny ukazují, všechny velké ručičky ukazují na dvanáctku, v druhé řadě všechny velké ručičky ukazují na šestku. Takže ta první řada, když velká ručička ukazuje nahoru, na dvanáctku, ukazuje nám celou hodinu. Jakou celou hodinu? To nám ukáže červená ručička, ta malá, a ta ukazuje na dvojku. Jí jsou dvě hodiny. Velká nahoru, celá hodina, malá na devítku. Je devět hodin. Velká nahoru, celá hodina, tr na trojku, malá. Jí jsou tři hodiny. Jako ukázka stačí, další doděláte určitě sami. A druhá řada. Velká ručička ukazuje dolů. Je půl. A půl čeho? No, malá ručička je na půl cesty k jedenáctce. Je půl jedenácté. Je půl, ano, velká ručička je na šestce a malá ukazuje na půl cesty k osmičce. Je půl osmé. Třetí. Velká ručička dolů. Je půl, půl, malá ručička na půl cesty ke čtyřce je půl čtvrté. Další dvě, dva ciferníky doděláte sami. Já si myslím, že umíte přečíst celé hodiny a půl hodiny.